Nazdar lidi, natočím vám, jak jsem připojil tenhle ten rozbitý panel, aby vlastně dával víc, než dává. Takže já vám to ukážu ze zadu, abyste viděli, jak je to připojený. Takže tady ta řada horní, tak ta je odpojená. Je připojená takhle. Takhle jsem to tam rozkuchal, sakra, já to zkusím zaostřit. Normálně jsem to tam rozkuchal, napojil jsem to na čokoládu a připojil jsem to paralelně k té střední řadě. Jo? Takže když se na to podíváte, tak ta střední řada je připojená k té horní, paralelně. Jinak připojení mám udělaný takhle, prostě jak to tam šlo, tak to tam šlo. Je to prostě takhle zmatlaný, stejně tenhle panel přijde vyhodit, ale jde o to, že tady ta horní řada ku podivu dává, jo, když se podíváte, tak tahle ta horní řada, já vám to zkusím zaostřit, tahle ta horní řada, jo, nebo respektive tyhle ty dvě řady, jsou vždycky do série a nebo vlastně paralelně, sakra, teď ani nevím. Tyhle ty články jsou vždycky paralelně a pak to je do série. Jo, a já jsem to zapojil tak, že vlastně tuhle tu horní řadu jsem tady odpojil, jo, tady to je vidět. A vlastně ten panel je na tři části, jo? Takže to je jedna část, tohle je druhá část a tohle je třetí část. Tak, tady ta část dává asi 2,5 ampéry do zkratu, jo? Stačí vzít měřák a vyzkoušet prostě, jak se to vyskratuje. A tahle ta část dávala asi 0,5 ampéry, tahle ta část dávala asi 1 ampéru. Takže jsem tuhle tu část připojil k téhle části. Napětí mi spadlo na 20 V, z 30 V při zatížení, vlastně to spadlo na 20 V při zatížení, ale tyhle ty články, tahle ta řada teďka běžej paralelně, takže dostávám při takovýmhle osvětlení, jo, já vám to ukážu. Při takovémhle osvětlení z toho teďka dostávám ampérku. Takže jsem docela šťastný, protože to dobíjí víc, než to dobíjelo. A tak nějak jsem to počítal. A když jsem to připojil klasicky jako panel, tak to mělo asi 19 W. A když jsem připojil jenom tuhle řadu a tuhle řadu, tak to mělo nějakých 17 W. Takže teďka, když jsem připojil paralelně tuhle tu horní řadu k téhle řadě, tak se ten výkon zvedl na nějakých 25 W, jsem koukal. Ale mě svítilo jenom chvilinku, takže jsem to nemohl otestovat jako doplna. Rozhodně na MPPTčku mám teďka docela větší prout, než jsem měl. Takže koukněte na štítek, jak to je silný panel, schválně, jestli to tam uvidíte, jo, abyste dostali představu, že z takhle silného panelu se jaksi už nedá skoro nic dostat. Takže děkuju, že koukáte a snad si taky někdo nějaký opravíte.